Strny dneska to vypadalo nadějně po 40 minutách 3-1 a konečný skóre 3-5, co k tomu říct? Těžko se to hodnotí, no. Pokazili jsme si to sami a nikdo z nás to nedostane než jenom my, no. Nic jiného. Myslíš, že to bylo trošičku tím, že jste se uspokojili, nebo jste se možná začali bát o ten výsledek? Si nemyslím, jsme chtěli hrát furt stejně aktivně, ale prostě jsme nestíhali se vracet, protože by se měli zbytečný prostě protiútoky, přečíslení a my jsme nebyli schopni to pokryt dozadu, no. Takže ta změna asi možná byla na straně Pardubic, protože přece jenom od nich ten výkon nebyl dvě třetiny nic moc a v té třetí předváděli něco podobného, co tady ukázali v tom prvním zápase. Já nevím, no, tak asi to bylo od nich nějaký impuls, že vyměnili toho golmana, změnili hru, začali to dohrávat a my jsme se s tím asi nedokázali moc poprat, no. V Pardubicích jste naopak to utkání dokázali otočit, teď to zase otočili Pardubice, tak jak to vůbec hodnotíš tohle, že je tak strašně snadný přijít o ten výsledek? Prostě hokej se hraje 60 minut a teď se to jasně ukázalo, že nemůžeme hrát 40, ale 60 a Pardubice toho využili a takhle to je prostě, no. Co si z toho vzít do úterka proti Budějovicím? No, hlavně z toho nebyl nějak kleslý, prostě furt to je v našich rukách, my musíme prostě vyhrávat a ne spolehat na něco. Jsi tam dal toho góla na 3-1, pěkný důraz na brankovišti, popíšeš trošku tu situaci? Ne, tak já věděl, že Vampy se bude snažit vyjíždět přes bránu, tak jsem se snažil tam někde najít prostor, ten odražený puk, a což se povedlo a taky tak dopadlo. A vidím, že Kulháš ve třetí třetině si tam dostal nějakou dělovku od modrý, tak je to kvůli tomu? No, asi jo, bude dobrý, ale tady vážného to není. Myslíš, že tady střídali golmana, že to bylo jako ten náboj? Nevím, tak pokusili se udělat nějaký impuls, nešlo jim to, tak udělali jako letách, no, a vyšlo jim to. Právě Strny ještě koukáte na tu tabulku, protože v Chomutově jste si to vzali a teď oni zase vyhrajou pravděpodobně v Budějovicích, tak budou zpátky na 5 bodů. Vůbec nemám to rád vůbec něco počítat, prostě je to o nás, no, my musíme vyhrávat a ne kalkulovat s nějakou tabulkou, takže vůbec na to nekoukáme.